Kdo chce vyhrát, musí se rvát. Moje obří koule jdou na to. A rvát se tedy budou. Do bitvy o 50 tisíc dolarů se pouští 24 soutěžících, kteří se ženou na největší a nejpozoruhodnější překážkovou dráhu na světě. Čekají nás velkolepé pády, vzrušující přemety a úžasné karamboly. Jen čtyři nejlepší postoupí na nejnáročnější dráhu ze všech do zóny drtivé porážky. Grandiózní soutěž právě začíná. Jeden zvítězí, ostatní budou poraženi. Televize Barrandov uvádí Drtivá porážka. Ještě jednou vás zdravím, vítejte v Drtivé porážce. Jsem John Anderson a se mnou je tu i skvěle vypadající John Hanson. Dnes se 24 odvážných mužů a žen utká na největším hřišti světa o výhru 50 tisíc dolarů. Konečně je to tu, lidi. Tentokrát odhalíme mistrovské dílo architektury a techniky. Johné, velcí šéfové mě nechali vymyslet překážku a dneska ji tady uvidíme v akci. Mám se začít bát? Naprosto upřímně, nechci se Bůh ví jak vychvalovat, ale tahle překážka je možná to nejlepší, co se kdy v televizi vysílalo. Takže tvoje překážka bude u startu dnešní kvalifikace, Johne. Jak se jmenuje? Chceš to vědět? Mm-hmm. Trambolína. Já ji vymyslel i pojmenoval. Skvělé! Pak přijdeme ke staré dobré boxovací zdi. Jen jim to nandej. Hned na to jsou tu oblíbené obří koule s motivátorem. Je to jejich svět, tam můžete jen padat. Další je třasolátor. Procepat a zamíchat, doslova. A nakonec poslední překážka, náš kráječ. Trambolína, trambolína, trambolína. No, chápu, že už ji chceš ukázat, takže začneme. Třetí člen našeho týmu Jill už čeká s prvním soutěžícím. Jasně, kluci, je tu se mnou Nicolas Dio čtvrtý. Takže Nicolasi, ty jsi čtvrtý? Jo. Jsi čtvrtá generace? Ne, mám tři bratry a jmenují se stejně. Ty máš tři bratry se jménem Nicolas Dio? Ale máme přezdívky. A jakou máš ty? Niko. A tví bratři? Niko. Blá, to je fuk. Tak jo, Johne, tady je. Můj úžasný vynález, trambolína. Jen počkej. Na co si mám počkat? No, já ti to vysvětlím. Dostal jsem ho, vidíš, funguje to. Tahle věc je skvělá. Spadl z těch kostek, ty si nevymyslel, Johne. Proč musíš všechno zkazit? Dio čtvrtý den na boxovací zeď. Umíš si představit setkání s Nikovou rodinou? Ahoj, jsem Nicolas, to je můj bratr Nicolas, můj další bratr Nicolas a tohle další bratr Nicolas. Mám monokla. No, se čtyřmi bratry bys měl být zvyklý. Neboj, na obřích koulích ti určitě přibudou i nějaké další. Obří koule běsní! Nicolas se odrazil opravdu pěkně, ale nesprávným směrem. Čtvrtý den na čtvrtou překážku na třasolátor. Udrž se tam, Niku, bratři jsou v duchu s tebou. Plošina si s ním pěkně hraje. Nicolas čtvrtý bude potřebovat veškerou sílu, aby se dostal skrz poslední překážku, kráječ. Musí se odrazit z tohohle můstku, protáhnout se jedním z těchto tvarů a dopadnout na cílovou plošinu. Jestli vypadne, čeká ho studená plavba do náhradního cíle. Čtyři. Jo! Páni, to muselo být. Ale čtyřka musí být Nicolasovo šťastné číslo. Doběhl v působivém čase 4:08. Honem na start, kde je připravená Jennifer Grindová, která zažije noční můru na mojí trambolíně. Jill, řekni nám o téhle nebojácné soutěžící víc. Je to včela? Je to včela! Páni, jestli má takový strach ze včel, jak ustojí živoucí horor na mojí trambolíně. No, myslím, že je to jinak, Johne. Vypadá spíš, jako kdyby ji někdo lechtal, dokud nezačne brečet nebo ječet. Původně jsem chtěl do vody nasadit piraně, ale byly s nimi drobné problémy na celnici. Zaplať pámbu aspoň za ty naskládané kostky. Jennifer teď bojuje s boxovací zdí. Ale zatím se drží. No, zatím. Výborně. Teď se bude Jennifer bát včel a boxovacích rukavic a bahna a barev a... Hele, cenzura. Ale trambolíny se nebojí. Takového tě neznám, Andersone, a není to nic hezkého. Nicméně i ti nejodvážnější soutěžící se rozklepou strachy, když dojde na obří koule. Strach je výborný motivátor, Johne, ale víš, co je ještě lepší? Náš motivátor. Ale ne, koukni, už je tady! Bingo! Páni, Johne, motivátor občas dokáže zázraky.
Na to jsem při sestrojování trampolíny taky myslel, ale bohužel v dílně začalo hořet, tak jsem svoje snažení musel přerušit. Johne, snažím se tě podpořit, ale mám s tím tak trochu tramboty. Chceš mě naštvat nebo co? Podívej, jak s ní zápasí. Jenom nechápu, Johne, proč přitom vypadají, že se náramně baví. No jo, občas udělám i nějakou chybu. Aspoň jsem ušetřil něco z rozpočtu a to se vždycky hodí. Naštěstí boxovací zeď už patří mezi ostřílené šampiony. Oh. Boxovací zeď opravdu nesklame. Tady je kurýrní doručovatel Vincent Rapaleja. Skvěle načasované. Ten má asi hlídání času v krvi. Jdem na to. Tyhle balíky tam musí být 9. Pro kterého kurýra ten týpek dělá? Vlastně nevím, ale jeho výkon je potřeba ocenit. Páni. Dostal se už na třetí kouli. Balík se blíží k cíli. To je naprosto ohromující výkon. Ale ne. Doručovateli upadly balíky. Obvykle bývá spolehlivý. Zmíním se o tom v doporučení zákazníkům. Vincent, náš doručovatel, jde na třasolátor. Je to překážka, která nepatří mezi nejněžnější. Třasolátor si z balíky opravdu pohazuje. Což mi připomíná... Počkej moment. Mám tu kouli mezi půlkama! Když mluvíme o koulích. Uklidni se, Johne. Koukni, Vincent je nahoře. Chystá se doručit sám sebe na další plošinu. Zas mu to upadlo. Že mohl bych mu za trest stáhnout trenky. Ne. Na boxovací zdi je 46-letý letecký pilot Mark Halliday. Jo, když ještě mohl odpovídat, mluvila s ním Jill. Za 50 tisíc dolarů si letadlo nekoupíš, ale co jiného by si skoupil? Opici. Opici. Počkej chvilku, co si koupíš za 50 tisíc? Opici. Můžeš jí třeba oblíkat a chodit jí venčit. Je jako dítě, co nikdy nevyroste. To je moje noční můra, Johne. Mám hruzu z létání a bojím se opic. Proto jsem byl tak vyděšený z filmu Opice na palubě. Ježiši. Nohy, teď mě nesklamte. Na téhle překážce je zklamání typická možnost. Mezi Markem a opicí stojí obří koule. Létající opice, máte povolení k odletu. A k okamžitému přistání do vody. Johne, hodně lidí už se mohlo prolétnout nad obřími koulemi. A jak to bývá u testovacích letů, už jsme zažili i pár nouzových přistání. Naschle. Jo. Díky za důvěru. Těšilo nás. Opatrujte se. Těšilo nás. No dobrá, pojďme zpátky na start. Jo, baby, drtivá porážka. Jo, už jdu na to. Ten chlapík je z něčeho nadšený. Je to 25-letý David a jak Jill zjistila, má skvělou budoucnost. Davide, čím se živíš? Chci se stát účetním. Nech si o tom zdá, Davide, to je jen sen. Čekáš na tu pravou příležitost, ano? Přesně. A 50 tisíc by mi mohlo pomoct. Opravdu. Jdi si pro ně, je to na vás. To je divný sen být účetní. Myslíš, že je na tom špatně? Právě teď to s ním špatně vypadá. A taky mě zajímá, jak těžké je stát se účetním. Jednodušší, než se udržet na třasolátoru. No víš, Johne, proniknout do světa účetních je určitě těžké. Každý chce být dneska účetní z jediného důvodu a tím je... Miluju tě, Jill! Já tebe taky! Účetní jsou přitažliví. No, takhle se účetním nestaneš. Davide, jak moc mě miluješ? Takhle moc. Co je? Ani náhodou. Jak říkám, jsou přitažliví. Mm-hmm. Účetní, Johne, okouzlující intrikáni. Vážně? Nic na světě není černobílé, Andersone. Zřejmě si neslyšel o účetním kouzlu osobnosti. Ne, neslyšel. Ale i tak zůstaňte s námi, až se vrátíme, uvidíme další pády a další soutěžící, kteří vypadnou. Vítejte zpět v drtivé porážce, kde už nenecháme jen tak někoho vymýšlet překážky. Z čeho si to vyráběl, Johne? Použil jsem, co jsem našel v garáži a nedopadlo to zase tak špatně. Záleží na úhlu pohledu. Podíváme se na další soutěžící, co ty na to? Tohle je 40-letá Chandra Puk. Jedem! Nějak jsem tušil, že řekne právě tohle. Chandra to řekla a Jill už ví proč. Chandro, prý umíš něco zvláštního. Jsem psychomédium. Psychomédium? Správně, řekni mi, na co teď myslím. Myslíš na sendvič? Ne, na to, že vyhraješ drtivou porážku. No, to je jasný, že ji vyhraju, to vědí všichni. Dobře, počkej, na co myslím teď? Že to tady vyhraju.
Myslela jsem na sendvič. Doufáme, že se po tomto rozhovoru stanete příznivci psychologických sezení. Kolik si účtují za minutu? Podívej, Johnny, je na tvojí trampoškytce. No jo, jen se mi vysmívej, ale je jasné, že jí psychonadání vybavilo nadlidskou schopností síly, aby přežila překážku, na které jsou jiní už předem mrtví. Jo, je to strašné. Teď si jde Šandra prostudovat pěsti boxovací zdi. Oh! Když je to psychomédium, měla tušit, co přijde. Šandra jde na obří koule. Už se blíží motivátor. Ale je natolik psycho, že se mu vyhnula. Tohle chci přehrát znovu, mám dojem, že do ní motivátor šťouchnul. Jo, trochu. A tamhle má botu. Teď je psychomédium trochu bosé. Nemám botu. Jdu na to. Trochu psycho a trochu bosá Šandra nastupuje na třesolátor. Johnny, asi jsem taky trochu psycho. Předvídám, že dneska nepůjdu na romantickou večeři s Megan Fox. Tak to jsme na tom stejně. No, naštěstí se pozbírala a je připravená ke skoku na plošinu. Na světě jsou určité věci, kterým nikdy nebudeme rozumět, Johnny. Ale gravitace je celkem jasná. Šandra se chystá na poslední překážku. Kráječ. Páni, tak tohle jsem v křišťálové kouli neviděl. Šandra končí s časem 6.02. Trochu působivé. Trochu. Teď jde k boxovací zdi Rick Radac, který vydělal milion jako internetový podnikatel. Jsi milionář? Já jsem. A kolik milionů máš? Pár, jo. Vážně? Hm? Takže jsi vlastně multimilionář. Multimilionář. Riku, doufám, že vyhraješ. Opravdu. Nestraná jako vždycky. Oh! Bude muset ty špinavé peníze nějak vyprat. Tak jo. Možná má dost peněz, aby podplatil obří koule. Obří koule obrátili milionáře břichem vzhůru. Doslova. Závratnou rychlostí se k třasolátoru blíží automechanik Daryl McLeod. Právě jsem automechanika hledal, něco se mi rozbilo na Chevroletu. Chová se stejně jako třasolátor. Zajímavé, Daryl říkal, že výhru věnuje na přestavbu svého Chevroletu ze 70. let. On má taky Chevrolet. Měli bychom jít na panáka. Teda já o autech nic nevím, ale můžeme si povídat třeba o pocitech z aut. Dokázal to. Výborně. Nikdy jsem o něm nepochyboval. Dvě slova. Chevrolet. Tohle si teda pustíme ještě jednou a zpomaleně. Doufám, že je pořád v záruce. Johnny, ta překážka volá po totální a zevrubné tovární opravě. Jo, tohle musím vidět znovu. Trochu se jí změnil tvar. Jo, je z ní preclík. No, od soutěžících měnící tvar k další soutěžící, která nastupuje na třasolátor. Ona se jmenuje Funky Ho. Cože? Ne, počkej, Johnny, má pravdu. Vážně? Jmenuji se Jessica, za svobodna jsem se jmenovala Funky a vzala jsem si Hoa, takže teď jsem Funky Ho. No jo, fakt. Mohla být ještě vtipnější, kdyby si vzala předchozího přítele Mikea Pankáče. Ale na třasolátoru si celkem užívá. Já na něm Funky a možná i Ho. Jo, to vidím. Tady se píše, že její tchán je v armádě, asi je to major Ho. Mhm. A její švagrová je četaska, to bude další Ho. Jeným všem ukáž, namasíruj si pozadí Funky Ho. A je dole. Aha. Nějak to nešlo. Možná přeci jen nebyla dost funky. Teď už si hřištěm prodírá cestu chlapík z Bostonu Scott Torgan. Jill zjistila, na co má unikátní talent. Slyšela jsem, že umíš dělat imitátora. Jen někdy. No, myslím, že teď je vhodná chvíle něco ukázat. Co myslíš? Nedokážeš se smířit s pravdou. No, to moc nevyšlo. Takhle jsem to chtěl. Jill, ty se bojíš? Jestli ano, zakývej hlavou. Náš antiimitátor se blíží na casolátor. Taky občas imituju. Chceš něco předvést? Jistě. Tohle dělám, když jsem rozčílený. Ne, ty sklapni! To bylo přesné. Díky, vzal jsem na to. Teda to byl tvrdý náraz. Neboj se, bostonští nejsou ořezávátka. Jen to imitování jim nejde. Uvidíme, jestli náš antiimitátor udělá aspoň dojem, že by mohl vyhrát.
Na to se podíváme znovu. No fajn, právě chci začít imitovat Johna Andersona. Blá, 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 moc mi to nejde. Jsem John Anderson a nosím obleky a brýle. Mám dojem, že tady jsem skončil. A znovu na start, to je nejmladší soutěžící, 18-letá profesionální tenistka Paige Rodiová. Sportovec profi, fakt? Jo, jasně, jenom díky tvrdému tréninku jí první překážka nějak... Johne, už toho ne. Vždyť je to jasné, Johne, je to nejhorší překážka, co tu kdy byla. Trambolínu zdolala, Paige zatím vede 15-0. Jde na boxovací zeď. Páni, masivní forehand poslal Paige k zemi, oba po 15. Teda, ta má páru. Ale teď přestřelila. Jde do toho na 110%. Teď časolátor, kde se naše tenistka pokusí srovnat skóre. Paige má problém srovnat krok. Asi to nebude její obvyklý povrch, jako je antuka, tráva nebo beton. Po tomhle zásahu asi bude hrát debla. Už nechci do vody. Tenisová hvězda vypadá nervózně. Kvalifikace by mohla vyhrát první gem. Jen se neboj. To nedám. A jasně, že dáš, jen se musíš... Musíme probrat herní styl. Naše tenistka možná projela gem, ale ještě to není ani set, ani zápas. Postupuje dál. Tedy společně s Nickem Dio čtvrtým, doručovatelem Vincentem, létající opicí Markem a s účetním čekatelem Davidem. Postupuje i milionář Rick, automechanik Daryl a antiimitátor Scott. Zůstaňte s námi, až se vrátíme, vezmeme našich 12 soutěžících a 6 z nich vyřadíme.